Ahoj, já jsem Káťa a vítám vás u dalšího videa a dneska to bude video o mých nejlepších a nejhorších DIY. Pokud jste moje lidi a jsme na stejné vlně, tak mi asi dáte za pravdu, že DIY jsou jedny z těch nejlepších videí, které na YouTube jsou. A já osobně jsem si jistá, že dnešní video bude neméně dobré, možná, že bude jedno z těch mých nejoblíbenějších, protože dneska si tady pokočičkujeme o tom, jak to může dopadnout, když jako je to fakt super a jak to může dopadnout, že je to fakt blbý. Takže já osobně jsem se na tady to video úplně maximálně těšila. A ještě než začneme, tak bych chtěla uvést, že já DIY dělám vlastně celý život. Dělala jsem DIY ještě dřív, než to bylo out. A ještě dřív, než to bylo in. A dokonce ještě dřív, než byl vůbec internet. Já konkrétně jsem skutečně dělala DIY od té doby, co si pamatuju. A když jsem byla hodně maličká, tak několikrát to DIY stačilo udělat tak jako, že jsem si to nakreslala na papír a bylo to hotový. Ta dětská fantazie je tady tom strašně kouzelná, ale postupem času jsem ty nápady zlepšovala a také realizovala. Samozřejmě jsem pak už i šila takovýhle různý velký věci pro mě a musím říct, že mám teda lecco za sebou. Nebyla jsem líná si na to se na ty věci, nebyla jsem lakoma si na to ty věci koupit a pořídit. Takže si myslím, že dneska se hodí vám prostě říct, co bych vám tak jako chtěla doporučit pro tento podzim. A zase na druhou stranu si nemyslete, že jsem nějaká prostě svině, která tady jako vidí nouzový stav a běží natočit video o DIY. To fakt ne, měla jsem ho vymyšlený už tak před měsícem, to znamená koncem srpna, ale září venku ještě bylo nádherný babí léto, takže jsme lítali všichni po venku, tak si myslím, že na to video bylo brzo. Na druhou stranu teďka se to teda jako svezlo se s těma různýma jinýma věcma, ale venku už je opravdu hnusně a myslím si, že je ten správný čas některá DIY si je oprášit, takže jdeme na to a rovnou začneme DIY, které si myslím, že je letos takové jako nejvíc trendy a nejvíc in. Možná vás to překvapí, ale tady to DIY můžete dělat úplně všude, klidně pod lavicí, ve vlaku, v autě, doma, když se díváte na seriál, to dělám ráda já, multitasking, a je naprosto finančně nenákladný a ty výsledky jsou nositelný, hezký, dokonce i Christian Dior je letos zařadil do své kolekce, takže podle mě do této videa jednoznačně patří jako takový to top a známe co na to Češi, au. A jsou to podle mě takovýhle plochý náramky z bavlnek, takhle na pohled, kdo to nikdy nedělal, tak to může vypadat složitě, ale ve skutečnosti je to strašně jednoduchý. Doporučuji si najít nějaký to video, kde vám ukážou jednu řadu a už zvládnete pak hnedka i šipky, protože na tom není co vymýšlet, je to hrozně logický. A já osobně na vlastní kůži jsem se k tomu vrátila, takže jsem si tady udělala takhle rozcvičku a pak jsem si ještě koupila tady ty krásné bavlnky, ze kterých udělám ten náramek, aby vypadal úplně jak od Diora, ale bohužel nebude od Diora, nechci dát 6 nebo 8 nebo 10 tisíc za takovýhle bavlnkový náramek. Samozřejmě na to Christian Dior vyšívat nebudu, ale takový to Kate Wednesday, tam si myslím, že už by byla cesta. A jak jsem říkala, že tady to DIY ani není drahý, tak zároveň, jak doba pokročila, tak už to není tak, že by měli v obchodě 10 barev, ale oni tam mají třeba 300 barev, že si můžete dokonale vybrat i výrobce, i barvičky hezký. A díky tomu jsem si mohla vybrat bavlnky vyrobený v České republice, dokonce v Níťárně Česká Třebová, takže takový nostalgický, protože skoro od tama jsem, tak mě to samozřejmě potěšilo a jedna takováhle stojí asi 8 korun, což je super. A aby to nebyla nuda, tak já vždycky řeknu jedno DIY, který mi přijde super a jedno DIY zase, který mi nepřijde super, který je prostě ztráta času. Takže teďka vám řeknu o DIY, který podle mě není jakoby pěkný, ani nositelný, ani jako nic, a to jsou podle mě v tuhle chvíli plochý náramky z korálku, teda pokud nejste Indián, tak to vám to samozřejmě neberu, ale přestože už na trhu je opět mnohem širší sortiment, než byl třeba před těma 20 lety, au, tak já prostě si neumím představit příležitost, na kterou by jsem si vzala takhle utkaný plochý náramek. Jinak samozřejmě proti korálkům mají široký způsob využití, jako třeba ve výšivkách, třeba se takhle podíváte. To jsem teda nedělala já, to je teda kupené, ale samozřejmě nic proti korálkům. Ale fakt udělala jsem třeba 100
plochých korálkových náramků v životě. A nikdy jsem si snad žádný na sebe nevzala, nebo jednou, dvakrát. A stejně to nebylo ono. Tak proto to říkám, abyste si třeba kvůli tomu nekupovali zbytečně ten stav, který já mám ještě určitě někde doma. Takže pokud mám být v tuhle chvíli upřímná, tak tady to pro mě jako úplně super není. Tak a jdeme dál. A teď já tady mám třetí DIY, které je podle mě super, ale myslím si, že vás to překvapí, nebo myslím si, že no jsem si jistá, že vás to překvapí. Six and a half hours later. Ještě jsem si teďka musela popřemýšlet, jestli to tak opravdu cítím. A fakt to tak cítím. A podle mě DIY, který je strašně opomíjený a podceňovaný, je vyšívání. Asi jste teďka překvapení, ale už i na takových těch rychlých videích na Instagramu a na Pinterestu je vidět, jak někdo něco jako opravil nějakou tou výšivečkou a nebo prostě udělal nějaký jiný kouzlo s vyšíváním, takže mně se zdá, že se to vrací a zároveň nějakým zvráceným způsobem jsem třeba na tady ten pásek, který jsem si ručně vyšívala pod lavicí při biologii, prostě hrdá. Podle mě je vyšívání podceňované, ale velmi efektivní. A třeba vám tady můžu ukázat ještě jednu věc. To jsem si pořídila jako chudý student v sekáči mikinu za 20 korun a i hned jsem si ji polila, myslím si, že vteřinovým lepidlem. A tak jsem si na ní, protože nebyla drahá, jak jsem neměla co zkazit, zkusila vyšít srdíčko, ne, kecám, jahodu. Jo, takovouhle jahudku z kousku stuhy a ze třech barevných nití. A jak můžete vidět, mikina se mnou žije dodnes, protože vlastně není zničená tím flekem od toho lepidla a jsem tam ji prostě na doma klidně nosím. Však co, nic jí není a člověk má sem tam chuť prostě na zářivě zelenou mikinu. Takže to byl důkaz místo slibu, že se nějakou jednoduchou výšivkou dá leccos zachránit. Tak a čtvrtý netip pochází z dob mého módního návrhářství. Bylo mi asi 15 a byla jsem si jistá, že mám skvěle našlávnutou dráhu módní návrhářky. Samozřejmě Kačka inspirována Blankou Matragi začala kreslit na hedvábí. Třeba zde autorská práce, originální šálko a přísahám, že vám to tady teď můžu ukázat jenom díky tomu, že moje mamka tady ty vzpomínky schraňuje, protože abych to dávno vyhodila, protože mě to vytáčí, že takový DIY, vlastně to kreslení na to hedvábí, je podle mě úplně k ničemu. Je to podle mě nenositelný, je to drahý. To hedvábí je samozřejmě drahý a taky jsou hrozně drahý ty barvy. Třeba každá stála tenkrát už 200-300 a potřebovali jste těch barev třeba 20, aby to za něco stálo, plus ještě konturky a tak. A ten výsledek mi nepřijde jakkoliv užitečný. Přestože mě ta výroba tenkrát bavila, no nevím, co k tomu říct víc, prostě jsem si to zkusila a vím a jako asi dál malovat na hedvábí nebudu a Blanka Matragi bohužel jako nebude mít takhle silnou konkurenci jako jsem já. To je samozřejmě pokus o trapnovti. Pátu věci mám samozřejmě ze stáje těch povedenějších DIY a už jste ji viděli ve videu DIY z mého dětství a je to takováhle taška, kterou jsem si sama utkala a vyšila a měla jsem na to takovej šikovnej stávek, kde tam máte uprostřed i člunek, jestli to je, ale že si zvedáte půlku nití a tím pádem se vám to tká mnohem rychleji, než kdybyste to tkali, jen tak jakože stále dokola jste museli vypíchávat tou jehlou ob jedno vlákno, to by trvalo hrozně dlouho, ale na tom stavu to bylo fakt rychlý, takže to mě bavilo, dokonce ten výsledek, jako neříkám, že je super, a hele, vzorná dcerka to i podšila džínovinou, jsem se nezdála, ale proč o tom mluvím, jak jsou dneska úplně jiný možnosti a jiný materiály a všechno, tak já bych si klidně udělala takovou tu nějakou deku klidně, nebo koberec, nebo něco takového, nebo by si utkala potah na dekorační polštář na gauč. Tam vidím potenciál, tam si myslím, že to jako nějakou užitnost ještě má. Uvidím, jak moc velký praxe tohleto dokážu poslat. Tak a šestou věc v tomto videu asi nebude hodně lidí znát. A já se teda taky divím, že jsem to ještě vyhrabala. Mám tady na to takovejhle stávek, na kterém se splétá taková šňůra a z tý se pak dělali plyšáci nebo tašky nebo koberečky, co jste chtěli, jako musím říct, že jak já jsem se na tady tom napletla takových metrů šňůry, tak jsem z toho nikdy nic nevyrobila, protože nějak ke mně ta šňůra spletená vůbec nemluvila.
že by jsem si z toho chtěla jako něco udělat. Neoslovilo mě to, je to takový zvláštní. Přitom dělat tu šňůru je docela zábavný, vždycky máte plastový hrok, kterým takhle přehazujete ty očka a tím se ta šňůra vlastně spletá, tady takhle vylézá. Ale abych řekla pravdu takhle jako s odstupem, tak tady tomu DIY se já osobně zatím vracet nebudu, protože nevidím vůbec žádný důvod ani využití. Tak a máme tu poslední věc v tomto videu a tam bych to nechala otevřené, takže sedmá věc v tomto videu je podle mě jako out, nebo není dobrá, není to dobrý DIY, ale myslím si, že spoustu lidí to bude brát jako super DIY a chtěla bych to nechat otevřené, případně podnítit diskuzi, případně se dozvědět, jak to udělat, aby to bylo to top, aby to za to stálo, za ten čas, energii a vlastně i ty peníze, které do toho člověk dá. A ta sedmá věc, ani tady tu věc pořádně nemám, mám tady jenom nějaký koupený, takže sedmá věc v tomto videu jsou podle mě šperky z komponentů, zejména pak náušnice a uvědomu si a vím, že to je pro spoustu lidí strašně jakoby zábavný DIY a hodně se to pak i třeba prodává na Fleru a tak. Já tady žádný jako vysloveně DIY nemám, přesto si umím představit, že by někdo vyrobil třeba takovýhle z komponentů. A to jádro pudla, co se mi na tom nezdá a i možná, že se teda mýlím, je, že podle mě to je prostě hrozně vidět, že to je vlastně z těch komponentů. Tady je klasický háček, pak je tam očko, pak je na tom kroužek, pak je na tom perlička na nějaký jako zarážce a tak. Takže já mám pocit, že ty náušnice nejsou zas tak jako unikátní, aby si je prostě člověk na sebe jako dospělej vzal. Samozřejmě uznávám, že i já jsem si třeba v minulosti nějaký takovýhle náušnice vyrobila, ale nebyly to takový ty jakože na běžný nošení, spíš to byl opravdu jako model na ples, že to byl háček, na tom taková docela velká stříbrná kulička, tam pak očko a pak tam bylo hodně provázků takových těch po dlouhých korálků a ve výsledku to byly jako dlouhý, extravagantní náušnice, který jsem ještě ten večer na tom plese, jakože trošku posilněna nějakým tím vínkem, samozřejmě rozbila, takže možná i z tady toho důvodu si nejsem úplně jistá, jestli zrovna tady to DIY je to, do kterého jakoby bych byla ještě já někdy v životě ochotná investovat energii. Samozřejmě plesy spolu s tou velkou večerní snesou i nějakou tu výraznější bižuterii, ale na druhou stranu si myslím, že odsaď pocaď, takže sami vidíte, že jsem taková jako rozpolcená a nevím, takže vy můžete sami napsat pod video, jestli jako komponentový náušnice, jo nebo ne. A budu se moc těšit na vaše názory a připomínky a zároveň bych byla úplně nejšťastnější, kdybyste mi napsali, na jaký skvělý DIY jsem zapomněla, protože se bojím, že jsem něco určitě zapomněla, ale v tuhle chvíli nevím na co, takže jak se říká, víc hlav, víc ví, takže na to se budu moc těšit a moc vám děkuju, že jste si dívali až do konce, budu se na vás těšit moc u dalšího videa a zatím se mějte krásně a čau.